Psal se rok 2004 a Česko ovládla první česká superstar. Něco takového tu nikdy předtím nebylo, pokud tady nepočítáme Doremy. A proto se z toho stal obrovský fenomén. Jenomže v dalších letech se to tak trošku vymklo kontrole. ...21 talentových soutěží za 15 let. A mezi nimi i takové poklady, jako třeba ta nejvíc cringe soutěž na světě, Talentmania. Kde mimochodem v přímých přenosech seděli v publiku Genzer se Suchánkem a předváděli tohle. Není divu, že druhá řada nikdy nevznikla. Já ale v tomhle videu nechci říkat, jak jsou talentové soutěže neskutečně cringe, protože si to tak úplně nemyslím. Jsem obrovský fan Britain's Got Talent a mou oblíbenou prokrastinací je sledování vystoupení z The Voice. To se většinou pustím první, pak se prokliknu na druhý, na třetí, na čtvrtý a... Jak se stalo, že jsou dvě v noci? A během toulání internetem pak narážím na takový skvosty, jako třeba The Voice Senior. Což kdyby se zavedlo u nás, 100% by se tam přihlásil pan Pátrovič. Tak ty ptáčku hnízdo máš, skrýš a za zemí. Najít nový, zatím neokoukaný talenty je rok od roku těžší a těžší. Nových lidí se přihlašuje málo, protože něco jako neobjevený talent v našich končinách už prakticky neexistuje a tak je produkce rok od roku zoufalejší a zoufalejší. Talent! Halo! A tady někdo talent? A tak se zcela běžně stává, že spousta soutěžících se do soutěže původně nepřihlásila, ale jsou vlastně najati produkcí. Někteří soutěžící, které jste viděli třeba i v československé verzi talentu, se prakticky živí tím, že objíždějí světové talentové soutěže. Bez nich by totiž dost často byly suché a vypadalo by to, že dané země ve skutečnosti žádný pořádný talent nemají. A to si přece nemůžeme dovolit. No ale já umím zpívat a chtěl bych to zkusit. Protože pak budu slavnej a budu mít peníze a tak. No a takoví lidé jsou hlavním důvodem, proč tohle video natáčím. To, co vidíte v televizi, totiž nikdy není úplně realita a skrývá se zatím spousta zákulisních věcí, o kterých člověk televizní produkcí nepolíbený nemá sebemenší tušení. Posledním odhadem měsíc trávím sledováním soutěží, čtením článků na internetu a setkáváním se s lidmi, co talentovkami prošli, abych si o tom všem vytvořil co nejlepší obrázek a mohl vám ho nějakým způsobem předat. A protože je to strašně moc, už to nebudu dál zdržovat a jdeme na to. Konečně intro. Každá talentová soutěž má několik fází. Pojďme si je nyní projít společně. Když se přihlásíte do talentové soutěže, nikdy nejdete přímo hned před porotu. Nejdřív si musíte projít takovou partu kravaťáků, kteří si vás vyslechnou a posoudí, jestli máte nebo nemáte... No... Talent ne, ten je všem vlastně úplně jedno. Důležitá je vaše osobnost, vzhled, výjimečnost a hlavně příběh. Pokud byste vedle sebe postavili technicky dokonalou zpěvačku s desítkami let zkušeností v muzikálech a pochybnou pouliční umělkyni, co si v mládí prošla rakovinou, pravděpodobně si vyberou spíš tu druhou. Občas mám pocit, že ten casting musí vypadat nějak takhle. No, takže dobrý den, já bych vám rád předvedl svůj talent nastavení vesmírných lodí. Ne, to nemusíte, my si tady jenom děláme takový formulář. No, jasný. Žije to na ulici? Ne. A máte oba rodiče? Ano. Nemáte třeba nějakou nemoc nebo tak něco? To ne. Nejste třeba slepej nebo hluchej, něco z toho? No, slyším vás možná až moc dobře. Spáchal jste někde třeba dvojnásobnou vraždu nebo tak něco? No. Zatím ne, tak to nepostupujete, je mi líto. Samozřejmě, že to trochu přeháním, ale příběh je pro talentovou soutěž nesmírně důležitý. A potvrzuje to i tenhle přihlašovací formulář do Superstar, který se mi dostal do rukou, kde mimo jiné odpovídáte na to, v jakých poměrech žijete, co nejhoršího vás v životě potkalo, anebo jestli jste někdy někomu poslali nudes. Tady už se skutečně dostáváte před skutečné lidi, co skutečně projevují emoce. Jaroslávek, Palohabera, Lucie, Bílá, porci jsou prakticky pořád úplně stejný a vy jim věříte. Věříte tomu, jak budou reagovat a jak vaše hodnocení zhodnotí.
protože oni jsou přece ty hvězdy a oni tomu přece rozumí. No, až na to, že to, co od nich slyšíte, nejsou úplně vždycky jejich názory. Nám vždy povedali, například mně se něco páčilo a Jeffo mi náschval povedal do sluchátka, že no ale teraz ty povedal, že nie. Vznikly také situace, že například čo mi jako povedal, že jo, můžete jíst a oni odišli a já vrem, tebe se to fakt páčilo? Možná ne. Je potřeba mít permanentně na paměti, že se jedná o televizní show. A v televizi realita nikdy není skutečná realita. Jejich reakce a rozhodnutí jsou předem definována scénářem. To, jestli postoupíte nebo nepostoupíte, o tom je rozhodnuto už dávno předtím, než vůbec vstoupíte na stage. A hlavně věřte, že jestli vás na to pódium pustí, tak pokud nejste nějaká extrémní výjimka, spadáte do jedné ze dvou základních kategorií. Buď to jste extrémně dobří, anebo extrémně špatní. To znamená, že pokud do nějaký show jdete, buďte sebekritický, a uvědomte si, do jaký kategorie patří. Protože jestli tam budete s tím, že se cítíte jako nejlepší a oni vás budou vnímat jako nejhorší, tak taky vyjdete. A to hlavní, o co všem ze štábu okolo vás jde, jsou emoce. Ať už radost nebo pláč, smích nebo agrese. Jakákoliv emoce je potřeba, protože emoce jsou to, co tuhletu show lepí dohromady a co na tom diváky tak extrémně baví. Kamery vyloženě hledají emoce. Takový to, že když člověk má něco emočního, a chce soukromí, tak si fakt musí zalíst. Emoce a hroucení ze stresu jsou jedna z mála věcí, co jsou na tohle nový show reálné, protože se na nich celý den pečlivě pracuje. Nástup na place máte třeba v 8 ráno a točíte třeba v 11 večer. A mezi tím nervozita jenom stoupá, stoupá, stoupá. Ale není to úplně tak, že byste tam celý den seděli a neměli co dělat, to ne. Jednou za čas si vás produkce vytáhne, někde s někým posadí, nazvučí, připraví, a natáčí se s vámi takovéhle věci. Jakože Slavika se bojím. Hodně. Ale on je úplně, toho se nevšimají. Ne, nejde o skutečnou skrytou kameru. Ano, vědí o tom, že je natáčí. Což ale když tak přemýšlím, kdyby někdo chtěl po mně, někde mě posadil a chtěla se tím bavím, tak by to s mou introvercí dopadlo asi nějak takhle. Hezky počasí dneska je, že? Jo, no. Což by se produkce ale asi brzo pokusila napravit. No, tak co, tak teď to třeba jestli není slepej, nebo tak něco. Příběh. Právě v této fázi se nejvíce připravuje vhodná půda pro hladkou cestu produkčního favorita k vítězství. Už v téhle fázi je v podstatě známá top trojka, ne-li samotný vítěz, a s tím se taky vhodně dramaturgicky pracuje. Favorité dostávají více prostoru, jejich příběhu je věnováno více času a tím si k ním vytváříte bližší vztah. Je to v hlavě. Přímý přenos a záznam jsou dvě úplně rozdílné věci. Živé vysílání je v prvé řadě neskutečný stres. Je na vás naložen obrovský tlak. Nicméně, ještě než vykřiknete domněnku, že je to celý stejně švinklý, SMSky nikoho nezajímají, nikdo je nepočítá, celý si to rozhodnou sami. Hele, tohle se mi úplně nepodařilo ověřit. Neříkám, že to můžu úplně vyloučit, ale současně to ani nemůžu potvrdit. OK. Nicméně myslím si, že tohle produkční vyloženě nemají úplně zapotřebí. Oni totiž svýho favorita dokážou dotlačit k vítězství i normální legální cestou. Vítěz většinou přenosu vystupuje až jako úplně poslední. Nejenom, že je na něj celou dobu týzováno jako na největší třešničku na dortu, ale současně většina diváků hlasuje až úplně na konci. Tím pádem se jim tenhle ten soutěžící vrje do paměti úplně nejčerstvěji. Naschvál se podívejte, kolik času dostala v živý vysílání superstar Tereza Mašková a jak se s ní dramaturgicky pracovalo. Kolik rozhovorů s moderátory, speciálních vstupů a podobně. Zkrátka, dostala mnohem víc času než ostatní soutěžící. Proto už několikátým rokem hraju takovou soukromou typovací hru, ve které se podívám na první živý vysílání superstar a zkusím si tipnout vítěze. A zatím mám 80% úspěšnost. Nicméně asi vám nemusím nějak dlouze vysvětlovat, že víra v talentový soutěži vlastně vůbec nic neznamená. Jak jsem říkal na začátku, za posledních 15 let jsme tu měli 21 talentových soutěží. To znamená 21 vítězů. A vzájem se, že většina z vás by poznala tak sotva 5. Já teď budu úplně za totálního dementa, ale mě to připomíná, ty nevím, režiséra nebo tvůrce Simpsonů. Kámo, není to Vlastá Horvát? Wakanda Forever? Hudba radost dáváme Čechy a chváty v ní. Jméno opět, tež nevím, kdo to je, nebo nejmenší tušení. A zpěvák, jak to vlastně nemám co říct. Takže jestli to bude nějaký zpěvák, nebo nějaký moderátor, si úplně nemyslím. David Guetta. Ne, to není David Guetta. Can you feel the love?
byla u Krause a hraje na picí. Tohle vím, víš, tak jsem na sebe docela pyšná. To je holčina, která bubnovala, nevím kolik je, byla strašně mladá a bubnovala úplně perfektně. Byla i skvělá bubenička a byla v Československo Mátale. No však schválně mi napište dolů do komentářů, kolik z těch vítězů jste poznali vy. Pokud jste měli kdykoliv cokoliv dočinění s jakoukoliv talentovou soutěží, můžete mi napsat třeba do directu na Instagramu. Rád si vaše příhody přečtu a současně si je můžeme příští týden rozebrat. Ano, slyšíte správně, s tématem talentových soutěží na mém kanále rozhodně nekončíme. Mám strašně dlouhý rozhovor s Patrikem Gluchovským, finalistou čtvrté řady talentu, kterého jste mohli vidět už v dnešním videu, a s plazmenem Martym, který se účastnil třetí a čtvrté řady a se kterým vás seznámím příště. Co všechno se dělo po vysílání, jaká byla samotná účast a co jim talentová soutěž dala a vzala, to budou hlavní témata videa, které vydám už příští týden, tak pokud mě náhodou ještě neodebíráte, tak se tadyhle kliknutím přihlašte k odběru a hlavně pamatujte, že realita v televizi nikdy není skutečná realita.